Opuštěný pes. Hej, prázdná hlavo! Vypadni z mý cesty! Tak, kolečka, začněte se točit! Teda, to je pěkný auto, Franku. No, odkud ho máš? Vypadá, že bylo drahý. Skoro jsem tomu nevěřil, jak jsem šel na hřiště. Objevil jsem ho stát jen tak na skládce. Není možný, ty jsi ho našel. Jo, i s dálkovým ovládáním. To je ale příjemná změna. Když chceš udělat dojem, není nic lepšího než fáro. Jseš si jistý, že si ho můžeš vzít? Nepatří někomu? Není to jedno. Co to pořád mají s těma autama? Myslíš si, kdo ví, jak nejsou úžasní? Ale no tak, je to klučičí záležitost. Kluci, kdo o ně stojí? My ne. Samozřejmě, pokud nejsou už dost staří a neřídí fakt pořádný fár. A pak nás z nich budou vozit na ještě pohodnější místa. Vidíš? Milují to. Hej, bouráci. Kde jste sebrali ten auťák? Do toho ti nic není. Jste připraveni k testování toho vylepšeného prototypu? Skoro. Zdá se, že je tam nějaká elektrická interference, což je divné. Prosím, potřebuji absolutní ticho. Musím se koncentrovat, je to složité. Dovolte mi poznamenat, že jsme momentálně v nevýhodné situaci, co se týče času. Žádný nemáme. Žádný nemáme. Musí to být ale někde tady. Tak tomuhle říkám kontrola. Hej, Pako, co tak nemáš kam jít? No tak, Franku, ukážu ti, jak vyrvat asfalt. Jo, jasně, chceš si to zkusit? A? Jerry, co pak nemůžeš vypadnout domů? Sklapni. Hej, no tak, dost. Co pak nemáš kam jít? Dobrá, rezavej chlapíku. Myslím, že bude lepší, když půjdeš domů se mnou. Nevěřím tomu civilistovi, tady není místo pro chyby a zvlášť takovémhle projektu. Ano, generále. No, možná, že už přešel k nepříteli. Radši ho nespustíme z očí ani na vteřinu. O, prosím, nemůže to zůstat, jenom na chviličku. Prosím. Jerry, chlapče, co by řekl tatínek, kdyby viděl toho psa? No, pes v mém domě, v žádném případě, ať ten špinavej vozek vypadne. Prosím, můžu si ho nechat, je fakt moc dobrý. Cvičenej, sedni zrsku. Zkusím to sám. Sedni, lidi, mrtvej. Mrtvej! Jeho poslušnost je úžasná, jedině dobře vycvičenej pes je dobrý pes. Dobrá. Ale varuju tě, jeden průšvih a jde zpátky na ulici. Koukej se. Lehni si. Dáme si závod, Jerry. Moje auto a ta tvoje obluda. Má, to bude super. Vidíš, holky neodolají malinký akcičce. To je tvoje, Franku? Jak se jmenuje? Jeho jméno? Myslíme to štěně, hlupáku. Rasty, tady! Sedni, Rasty. Jo, ten je sladoučký. Sladoulinký. Promiňte, hlavy schopový. Moje faninky čekají. Co je to za psa? Nejsem si jistý, ale je krásný. To teda jo.
a poslušný. Rusty, převrať se. Co je na tom zvláštního? Je to pes. Je jasný, že se holky teď na Jerryho budou lepit. Uhni s tím, ty malej. Hej, co to děláte? Hlídám dodržování práva. Je to váš pes? Není ničí, jdeme se s ním vykoupat. Nemůžu se koupat s vodítkem, no, to je. Hej, možná bychom si toho psa měli na chvíli půjčit. Pak ho můžeme zase vrátit. Můžeme si půjčit toho psa. No, jen si poslušte, stejně je čas na sváču. Tady to podepište. A nedávejte mu povel, sedí, toho vždycky rozčílí. Tady to podepište. Jen počkejte, až holky uvidějí toho psa. Jerryho příšera nemá šanci. Podřízení se chystají na cestu. Všimli jste si? Není ani moc přítulnej. To jsou svaly. Musíte mít sílu, když máte dělat triky. Rusty, sedni, chlapče. Nechápu, co to dělá. Sedni, Rusty. Řekl jsem, sedni. Budu mít průšvih, jestli se nezačne chovat pořádně. Hej, to je moje dálkové ovládání. Proto to neodpovídalo. Nějaký jiný elektrický přístroj ruší signály, ale to znamená, že ho budu muset najít, než se někdo zraní. Kovová matka? Kde ta se tu vzala? Dobře, že jsi to objevil. Rusty mohl přijít opatřit. Pozor! Kód Rudá! Pozor! Rudá! Pozor! Jo, přesně! Kryjte se! Ne! Viděli jste to? Ten pes jakoby úplně vybouch. No tak, nepřehánět. Konec konců, není to, co to bývalo. Skutečný nebo ne? Jak to myslíš, skutečný? No, řekl bych, jakože ten pes nebyl opravdový pes. To je všechno. Ale jestli Rusty nebyl pes, co potom byl? Byl výsledkem 3,5letého nejtajnějšího vojenského výzkumu. Zázrak moderní technologie. Nejdokonalejší stroj, jaký kdy kdo viděl, to byl. A on vyhodil do povětří. Už ani slovo, pane, už jste řekl víc než dost. Počkat, když jsem vyhodil do vzduchu ten jaderný reaktor, taky jste zabouřili oko. No, nemůžete na to zapomenout. Promiň, máme teď na práci důležitější věci, než hledat ztracený hračky. Možná bys měl říct tatínkovi, aby ti pomohl. Asi budu muset vzít zákon do svých rukou. Řekl bych, že je čas na druhou sváču. Nebrať, Jerry. Buď statečný. Jak se vede, holky? Dejte to hned pryč. Co se děje? Holky mají psy rády. Ale ne zablešený. Hrůza. Co budeme dělat? Zůstal nám tady ten vořech. Jerry, chceme ti něco dát. Dáváte mi psa? Jasně, abys zapomněl na svou ztrátu. Že jo, kluci? Díky, kluci. Proto jsou kamarádi. Dobře, tak jdeme. Jenom mu nedávej povel, sedni, jo? Začne šilet, jestli to uděláš. No, lidi, vypadá to, že by se nám teď něco hodilo. Neviděli jste děcko s vyholenou hlavou, fialovým obličejem, hraje si s autem. Nevadí, už ho vidím sám. A proč tě musím pořád někde hledat? Už je po večeři. Mazej domů. No tak pojď. Pojď sebou. Co se stalo s tím psem? Vypadá úplně. Hej, sedí. Sedí si ty špinavý nosu. Dostanu bludu. Já přední bludu. Už toho mám dost. Co to blábolíš, je to super. Autíčka na dálkový ovládání jsou pro smrkáče, hodím ho do vody. Ne, dej mi ho. V žádném případě, jde do vody. Jo, jde do vody, rozumíte mi?